Koukáte na Mixer Show a teď bohužel koukáte i na mého bratra, který je naprosto v pořádku. Je to z toho důvodu, že má věci, které teď někdo od nás dostane v rámci merchandisingu k filmu Největší showman, kde hraje Wolverine, Hugh Jackman, ten borec prostě tam bude hrát. No, no, chceš nám něco říct? Chtěl jsem říct, že dostanete k tomu všechny tyhle dárky. Mm-hmm. Jde to příští týden 28. do kin, tenhle ten film, a je to muzikál, je to drama, je to životopisní, ale hlavně romantický. No jasně, teda, když se podíváte na brácho, on má právě takový jako něco přes oči. Takže pokud byste chtěli vnímat třeba jenom ty songy, tak si to dáte v kině právě na oči a budete vnímat jenom, jak to krásně zní, že? No. Každopádně je to o tom, že vlastně Hugh Jackman, ten náš sympatický herec, dostane prostě jednoduše padáka v práci, ale má ty svoje sny a pevně věří a je proto tak zapálený a nadšený, že prostě věří, že prostě něco v životě dokáže. A no, tak začne. A dopadne to tak, že mu vyjedou prostě meče obrovský takhle z toho a začne tam všechno sekat. Všechny sežere a je to. Ne, ale ať se vrátíme k tomu hlavnímu. Prostě bude tvořit jakousi show, kde budou prostě nejrůznější lidi, různě talentovaní, zajímaví, prostě úplně neběžní lidi, takže třeba vousatá zpěvačka, nám se moc líbila, sympatická paní. Taky malí velký lidi. Zac Efron tam třeba bude hrát tak jen tak. Je taky takový netradiční člověk, Zac Efron. Docela dost, on je hrozně malinký, jen tak mimochodem. No, prostě jednoduše se mu postupně podaří stvořit úplně největší show, která je možná a tak originální, že to je prostě masakr. A teď kdo je na drátě, komu dáme teda všechny tyhle ty dárky, lístky do kina? Halo? Matouš Narychla, dobrý den. Ahoj, dobrý den, my tě zdravíme. Jak ty jsi na tom s muzikálama? Byl jsi někdy na nějakém muzikálu třeba živě nebo viděl jsi nějaký v televizi? No, to asi ne. A složil jsi někdy nějaký muzikál? Ne. To přijde. No, na Klusy. Na Klusy. Na Kluse nebo na Kusy? Ne. Že jsi viděl Tomáše Kluse na Kusy? Ne, že jsem ho viděl Tomáše Kluse. My jsme ho taky viděli jednou. Jo, jo. Tak parádo, no hele, tak dobrý, tak hlavně, že jsi něco jakoby už zažil, tak teď to posunem zase, jo, přesně. Muzikálem. Půjdeš prostě do kina, užij si to, plus tady máme pro tebe ty věci. Jenom nám řekni prosím tě, co chceš za muziku a komu to posíláme. Druhý hovor. No, povídej. No, já asi odložím Kamikasa Sukasa, aby to šlo. Hmm. A pro koho? Nevím, pro všechny fanoušky, kteří se na to dívají. Dobře, tak díky. Jo. Tak čau, měj se. Čau. Děkuju moc, na shledanou.